Tato akce navazuje na historickou tradici závodu, který se jel 6.6.1976 pod názvem Radegast. Závod automobilů do vrchu na trati prostřední Bečva Pustevny a v roce 2009 ho obnovil náš bývalý předseda Jirka Schneider tady ve Valašské Bystřici. Lašidu, bude dědinu, jeden nese česnek, druhý nese pepřek, třetí cibulu. Tak je to disciplína ekologická, žádné výfukové plyny. Jenom závodník se odpařuje trochu. Nepočítaj, 1250. Na poličku je teličku, tam zvonok pramení. Dobře nám po těličku, zákonem jsme chráněni. S sosáčkama sosáme, bez přestání to samé. Do pěti, musíme být u maměky do pěti. My jsme tata, co má hobby staré vozy spravovat. Nelituji peněz času, co spravím budu rád. Navzájem si fandíme, po duzách my jezdíme. Do pěti, musíme být u maměnky do pěti. A my občas sejdeme se o našem hobby povídat, ale také vypneme se, musíme si zaspívat. Přitom s sosáčkama sosáme, bez přestání to samé. Do pěti, dnes musíme jít maměnky v dolu pěti.